Dneska vám teda přečtu historku, která mi přijde celkem v pohodě. Nebudu ji nějak rozebírat, prostě ji přečtu. A zajímalo by mě, jestli by vás podobná série bavila, a pokud ano, tak jednou za čas se můžu pokusit takhle se stoupnout, nebo sednout spíš před kameru a něco takhle přečíst. Měla by to být originální, když už, tak originální creepypasta, přímo ze strašidelných historek. A já půjdu teda na to. Historka má název Death Page LPSO. Jestli nevíte, co je LPSO, nebo LPSO, pokud chcete, tak je to Littlest Pet Shop Online. Schválně jsem se kvůli vám díval na internet, je to taková online hra, kde prostě se staráte o zvířátka a tak vůbec, což většinou, když je v nějaké strašidelné historce něco strašně cute, tak to většinou skončí hodně necute. Takže Death Page LPSO. Velmi skvělá hra. Člověk, co ji vytvořil, měl fakt skutečný talent a naprosté cítění osmiletých dětí. Byla to hra přímo pro ně. Ne jako když nějaký desetiletý fracek hraje hru pro dospělé. Tematicky zaměřená na Littlest Pet Shop. Úžasná grafika, zajímavé minihry, za které byly odměny v podobě mincí, za něž se dali kupovat nová zvířátka a oblečky na ně. Ano, jako malá jsem ji hrála. Vlastně jsem ani malá nebyla, mohla mi být tak kolem 11 až 12 a já byla do té hry blázen. Moc se mi líbila. Nadšeně jsem si vytvořila svého peta, jako mazlíčka, a pojmenovala ho příhodně My Puppy, neboli moje štěňátko, jelikož to bylo malé štěňátko. Každý den jsem si s ním hrála a propadala jsem té hře víc a víc. Nejlepší bylo, že ve hře se dalo komunikovat s ostatními LPS, to znamená Little Pet Shops, to znamená, že mohla komunikovat s dalšími hráči. Po pár dnech, jelikož jsem angličtinu uměla dobře už od 9 let, tak jsem si našla spoustu přátel, hlavně z Anglie, Spojených států, Francie a dokonce i z Austrálie. Ti sem ale teď nepatří. Byl to jeden důležitější hráč, Bunny 676. Ten nick nikdy nezapomenu. Ten člověk, co se pod tímhle jménem skrýval, byl zrůda. Doslova. Byl myslím pátek. Přišla jsem ze školy, nahodila počítač a udělala si čaj. Sedla si k němu, zadala www.lpso.com a přihlásila se ke svému účtu. Opět se objevil My Puppy, to její štěňátko, a já vyrazila do Kittywoodu, kde jsem měla v jednu sraz s Bunnym 676. Čekal tu. On se nikdy nespozdil. Začali jsme si povídat. Já. Ahoj. Bunny 676. Ahoj. Já. Jak se máš? Bunny 676. Ujde to ty? Já. Fajn. Bunny, chceš si zahrát jednu hru? Já. Jo. Celá obrazovka zčernala. Objevily se na ní červené kapičky. Vlastně to byla to krev. Ale byla tak opravdová a skutečná. Třásla jsem se strachy, ale dětská zvědavost mi nedala a já sledovala, co se bude dít dál. Na černé ploše se objevilo video. Muž s maskou králíka, stojící u svázané holčičky. Ahoj, já jsem Bunny 676. Je tu se mnou i Lily 334. No tak, zamávej, Lily, řekl s úsměvem. Lily 334 byla moje francouzská kamarádka z Littlest Pet Shop Online. Velmi hodná, možná i moc důvěřivá. Strachy jsem ani nedutala, ta holka plakala, z očí tekly slzy. Měla pořezaný obličej. Bože, proč? Bunny, nech toho, co chceš dělat, vykřikla jsem z plných plec na toho muže z videa. Nic, chci si jen zahrát malou hru. Odpověděl s úsměvem, on se usmíval, ta zrůda stála před mojí kamarádkou a usmívala se. Umíš hrát karty? Přikývla jsem. Dobře, tak si zahrajeme karty. Jedna prohra, jedna bodná rána pro Lily. Tři výhry, její život. Platí? Opět jsem přikývla. Plakala jsem. Život devítileté holčičky byl v mých rukou. Klepala jsem se. Nikdy jsem nebyla dobrým hráčem, ale teď jsem byla ve hře. Dlouho jsem si promýšlela, co udělám. Snažila jsem se hrát aktivně, ne pasivně jako doposud. Jediná chyba, jediná nepozornost může stát Lily život. Odechla jsem si. Je tu aspoň malá šance, že přežije. Spodek, král, eso, královna, všechno mi lítalo hlavou. Jedna výhra. Druhá výhra, jediný tah a Francesca byla živá. Sedmička, vyhrála jsem. Nechápu, jak jsem vyhrála, ale opak se stal pravdou. Bunny 676 se usmál a řekl. Díky, byla to skvělá hra. Tady jsou obrázky těch, jejichž kamarádi neuspěli. Jakmile to dořekl,
Otočila jsem se k počítači zády. Na monitoru probíhaly obrázky mrtvých dětí a později se objevil dlouhý sloupeček men. Tak dlouhý, dvakrát delší jako Harry Potter a Lotr dohromady. Jména dětí, které umřely, které se ztratily, chtěl mě tím zavolat o pomoc. Bylo to SOS, že v USA se ztrácí desítky dětí denně. Potom Lily pustil a zmizel. Jediné, co řekl, bylo: prosím, pomož. Sbohem. Stránka zmizela. Zkoušela jsem ji refreshovat, marně. Hasbro ji smazal a upřímně ani se jim nedivím. Ty věci, co se tam děly, hotové peklo. Děti zde byly vydírané, lákané do pasti. Hasbro už prostě nevydrželo každý den čistit dopisy o zničených rodičů vydíraných dětí. Nemělo cenu volat policii. Byl to přece jen Bunny 676. Člověk, co nikdy neexistoval. Tato stránka už neexistuje. Jsem ráda? Ano i ne. Přála bych se vrátit do svého dětství, ale Bunnyho 676 bych z něho radši vymazala. A proto prosím, nepátrejte po Littlest Pet Shop Online. To je konec. Samozřejmě byly tam nějaké chybičky, ale o tom to nebylo. Já jsem netvrdil, že tohle je nejlepší creepypasta, nejlepší strašidelný příběh, co jsem kdy četl, nebo tak. Ale sami uznejte, srovnejte tohle s těmi historkami, co normálně v pátek čteme. A myslím si, že je to úplně někde jinde. Pokud je té holce zase 14, 15, a to už je definitivně všechno. Tak jo, těším se zase někdy na viděnou a dobrou noc.